Pěkně vítám. Dneska máme 7. července. Hezky nám tady pršelo v noci, prakticky celou noc, takže krásně je všechno venku zalitý. I když byl prakticky týden nebo 14 dní fakt jako horka, byly i nějaký teplotní rekordy se lámaly, ale tenhle týden hlásí od 20 do 28 stupňů a přeháňky. Takže si myslím, že je jedinečná šance tohle políčko, kde byl květák, brokolice, hlávkový salát, obsadit. Tady jsem nechal jednoho mohikána, salát na semínka, zkusím, uvidím ho nasemenařit, ale když mi tady bude překážet, tak bude, nic se neděje. Jo? Tady vedle mám okurky, nakladajdy a ještě tam je nějaký hlávkový zelí, ale to je jakoby jarní. Pestoval jsem ho poprvé v životě, docela dobrý úspěch. Říkám to pokaždý, prosím vás, ať jste jakýkoliv pěstitel, jestliže se vám podaří první rok cokoliv vypěstovat, co je k jídlu, tak je to prostě úspěch. Zadařilo se mi, zhruba 60% těch hlávek se dá sklidit, ostatní jsou nějaký jako rozstřílený a tak dále. Co je důležitý, co sem budeme teď sázet, a to je, mám tady připravený zelí na krouhání, protože loni jsem si ho tady taky zasel, loni jsem měl premiéru, takže letos už to děláme po druhý. Nějaký ponaučení mám, takže půda nesmí být přehnojená, to je základ. Jo, jinak potom to zelí hodně má snahu plesnivět. Samozřejmě můry a takovýhle věci, problém, jo, motýly, housenky, takže tomu chce zabránit a tomu zabrání tady ta moje stavba s tím, že já teď co udělám? Natáhnu na ní síť a pak tu stavbu dám na ten záhon a podle toho se bude sázet to zelí, podle té stavby. Jo, rozumíte, mám tady 3/4 nebo 3 obdélníky a do těch prostě zasázím zelí. Vidím to třeba na 9 hlávek do jednoho sektoru a zbytek prostě mrsknu asi bez téhle boudy. A ještě, co jsem tady říkal, tady máme zelí a mám tady kedlubny, jsou to ty gigant kedlubny, to jsou takový ty velký, mám s nima výborné zkušenosti a to zelí tady mám dva druhy, pod tímhle videem zase bude nějaký odkaz na video, jak jsem to vysíval, kdy jsem to dělal a co je to za druhy. Já si pamatuju, že tady to je nějaký maxi zelí od Sema, fakt ho mám z loňského roku vyzkoušený, fungovalo skvěle. A to zelí je z něho taky jako dobrý, jo. A potom jsem našel zbytek toho pourovo zelí, myslím, že se to jmenuje, a tak jsem ho prostě taky vysadil. Svým způsobem potřebuju, helejte se, pro naši rodinu, která je pětičlenná, tak mi stačí, já nevím, třeba 5-7 velkých hlávek a jsem v pohodě. No, nebudeme zdržovat, jdeme si to nějak jako připravit, takže já si jdu. První věc, napnu si tu síť, pak si trošku srovnám hrabičkama ten pozemek, pak to tam odnesu, možná mi přijdu dneska pomocníci, takže by to bylo pecka a jdeme to tam nabouchat. Myslím si, že ty kedlubny dám někam jinam. No. Já mám tamhle ještě místo vzadu, tak jdem ještě tak vzadu a zbytek té sítě přehodím ty kedlubny normálně přes to, aby mi tam nelítali. Dobro, jdeme na to. Samo se to neudělá a jak je také po dešti, ona třeba ještě i sprchne, tak se prostě parádně dělá. Parádně se dýchá, člověk se tak nezapotí, no ale zase je hned mokrý boty. To nevadí, máme tady léto. Jdem do toho. Obilí nám tady zlátne. Česnek, jo, budeme sklízet česnek, vidíte semafory, už začínají se zvedat, takže si myslím, že můžeme za chvilku sklízet česnek. Tak jo, co se tady povídám, ale já jsem nabitý energií vysloveně, já jsem dneska spal asi do 10 a jak jsem měl otevřený okno, jak pršelo, tak mě to fakt úplně dotlouklo baterky úplně na 110%, takže pecka, jdem na to.
Moskytéra je hotová a jsem docela spokojený. Říkám, není to tak nějaký perfektně rovný, ale určitě to splní svůj účel. Uvidíme funkčnost, uvidíme chyby, tohle ukáže jenom čas. Jo. Nemá cenu nad tím špekulovat, takže se chystám ke kroku číslo 2, to znamená, já to sám teda neodnesu, myslím si, jako jo, odnes bych to, ale tahal bych to, nějak bych to divně pochroumal, takže počkám, až mi přijde pomocník. Jeden si vleze na jeden konec, druhý na konec, ono to není těžký, ale říkám, má to 4 metry, nebo necelý 4 metry, no, unesu to bez problému jednou rukou, může to mít třeba tak 30 kilo, 35 kilo. Síť mi ještě zbyla určitě na jednu tuhle moskytiéru, anebo to čistě jenom se přehodím přes ten objekt, co budu chtít zasíťovat, uvidím. Chci si vyzkoušet to i to, jo, jak to bude pracný. A myslím si, že to bude, že to prostě splní svůj účel. Protože už jsem to tady testoval na tom květáku a na té brokolici a bylo to fantastický. Jo. Dřepčíci neměli šanci. Tak jo. Jdeme na to. Připravím si teda pozemek. Zhruba tady. A.
Ha, ha, ha.